V zapomenutém městě, kde mlha visela nízko a zvony zněly, jako by přicházeli z jiné doby, žil starý hodinář jménem Emil. Jeho obchod byl malý, schovaný mezi dvěma kamennými domy a za vitrínou visely hodiny všech tvarů a věků. Některé tikaly, jiné mlčely. Emil věřil, že každé hodiny mají svou duši a že tikání není zvuk stroje, ale ozvěna času, který v nich kdysi někdo prožil. Jednoho podzimního rána, když otevřel dílnu, zjistil, že se všechny hodiny zastavily. Všechny kromě jedné. Byly to staré kapesní hodinky, které mu kdysi donesla žena jménem Klára, když jí zemřel manžel. Říkala, že se zastavily v okamžiku jeho smrti, přesně v 9:45. Emil je opravil, ale jakmile se ručičky znovu rozběhly, zastavily se znovu, vždy ve stejný čas. Od té doby ležely na poličce jako němé svědectví toho, že i čas může cítit bolest. Teď, o mnoho let později, když všechno kolem něj stichlo, uslyšel jejich tikot znovu. Pomalu, křehce jako srdce, které se znovu odváží být. Zdvihl je a uviděl, že ručičky se tentokrát pohybují pospátku. V tu chvíli se vzduch v místnosti změnil. Cítil vůni staré parfémované svíčky, kterou mívala Klára, když mu je tehdy přinesla. A pak ticho. V tom tichu slyšel něco, co nebylo slyšet ušima, ale vědomím. Jakoby každé tiknutí bylo šepotem, vzpomínkou, vzkazem z druhé strany. Přiložil hodinky k uchu a zaslechl, ne zvuk kovu, ale dech. Jemný, ženský, blízký. A pak slova, která nebyla řečena, jen věděl, že tam jsou. Čas není, Emile. Jsme to my, kdo se rozpadá. Zavřel oči a pochopil. Hodiny se nikdy nezastavily. To on zůstal stát mezi dvěma světy. Mezi časem, který plynul, a časem, který se rozpadl. Ten večer, když se město ponořilo do mlhy, našli sousedé jeho dílnu otevřenou. Uvnitř bylo ticho, jen jediný zvuk vycházel ze stolu. Kapesní hodinky, které tikaly tiše, v rytmu dvou srdcí. Nikdo neví, jak je to možné, ale vždy, když někdo v tom městě odejde, hodinky se zastaví přesně v 9:45 a pak se znovu rozběhnou, jako by si čas sám zapisoval jména těch, kteří přešli na druhou stranu,